S novým týdnem vás vítám u dalšího dílu pořadu Drsný stylista. Jak jste si mohli povšimnout, dneska jsme změnili lokaci, bohužel jsme nemohli po předchozí proměně, kdy nás navštívil bezdomovec, použít můj ateliér. A dneska vás nechám nahlédnout i do mé kuchyně. Nechám kolem jdoucí, aby ohodnotili dnešní proměnu mladou dámu. Abyste si nemysleli, že jenom já mám ty kritické oči. Dobrý den, jmenuji se Alena Machačová, přijela jsem z Kroměříže na Moravě, přihlásila mě do proměny kamarádka, která mě viděla po nějakých 26 letech a řekla mě, že vypadám příšerně, já si to teda nemyslím, myslím si, že je pěkně hnusná, ale já prostě jsem to chtěla zkusit, tak jsem tady a doufám, že tady se mnou něco provedou. Mám teda strach, protože vím, že opravdu, že drsný stylista je opravdu drsný, tak jsem zvědavá, doufám, že s tadyma neodejdu s pláčem, ale že se něčemu přiučím a že mi to pomůže v mém 20-letém vztahu a že se budu manželovi zase moc líbit. Tak jsme se asi konečně našli, já jsem Pavel. Já jsem Alena. Ahoj. Alča, dobře. Takže Alčo, myslíš si, že jsi jako sexy, jo? No, tak chtěla bych být, ale vzhledem k... Ale to je vymakaný ty brýle na těch odrastech. No, povídej, povídej. Maskovací, jo. Maskovací. No, tak jako mám víc skill, tak se to snažím zakryt a asi se mi to moc nedaří, nebo já nevím, ale... Je. Jako myslím si, že vypadají i hůř, ale... Tak já si myslím, že se ti toho nedaří víc. A vtipně teda zamaskovaný odrosty, to, co bývávalo černý, je dneska šedý. A trošičku ta tvář jako uvadla, neprozářená, ještě tady s nějakým defektem, no těžko ještě. Ramínko, nejsme v Perlovce, ale na Smíchově. No, kus hadru dobrý, ten zakrývá to, co má. Džíny, léta páně, teda to zažilo Marie Terezi, možná ještě, a ty boty jsou teda trendy. Jo. Ale tam si se trefila. Super. Ale v dalších 10 věcech ne. Nicméně, možná si myslíš, že já jsem kritický, ale zeptáme se kolem jdoucích mužů, jak ty vidí. Proč co ne? Myslíte? Zeptáme se kolem jdoucích, jak oni sami vidí mladou dámu nebo mladou paní Alenu. Dobrý den, můžu se vás zeptat, prosím vás, řeknete mi svůj názor na tady na mladou paní, co se o ní myslíte, nebo jak na vás působí, jak je oblečená? Na mladou? Já nevím, kolik může být roku, vypadá na svůj věk, kolik je, 40, 50? A myslíte si, že je sexy, nebo že by mohla být sexy? Vůbec ne, jako tohle by je nahý, tak nevím, se ani, to nebudu ani komentovat. By se vám nepostavil? Přesně tak. Děkuju. To není můj názor jenom a mé oči, vidíte názory kolem jdoucích. Dobrý den, můžu vás na chvilinku zastavit? Mohl bych slyšet váš názor na tamhle na mladou paní Alenu, co si o ní myslíte? Určitě, paní teda působí na mě velmi sympaticky, ale její styl oblíkání jak 17-letá holka, která přijde do sekáče a popadne věci, které padnou pod ruku. Její vlasy vypadají, jak kdyby jí ofukla helikoptéra, no a make-up bohužel nemá žádný, takže vůbec na mě nějak nepůsobí dobře. A nemyslíte si, že třeba těma tričkama něco schovává? Možná ty prsa, které je vysí až dolů. A make-up myslíte, že má? Myslím si, že nemá, protože kdyby měla make-up skvělý, ale by aspoň ten opar, který má na té puse. Tak okay, já vám děkuju. Teď jste slyšeli další názor. Tak, vyslechneme si názor dalšího kolem jdoucího. Dobrý den, můžu vás na chvilku zastavit? Když mě nezdržíte dlouho, tak jo. Musíte. Můžete mi říct váš názor jako muže tamhle na tu dámu? No, jedním slovem odporný. Děkuju. Dobrý den, můžu se vás prosím vás zeptat, mě by zajímal váš názor na mladou paní Alenu. Mladou paní? Tak v první řadě bych teda řekl, že paní vypadá mnohem starší, než jí asi podle mě bude. Má naprosto nemožný střih, do toho není nalíčená. Podtrhla to tím nemožným outfitem, kterým se ještě zvýraznila mnohem tu nadváhu. A vypadá teda tak od traktoru, takže myslím si, že je to naprosto šílený. Já vám děkuju. Přemístili jsme se do Institutu kosmetiky Biodroga, kde se o naší Alenu postarají a snad jí trošku jako tu drštičku zvednou. Já vám ji tady předám a postarejte dobrý se den, o ní. Dobrý den, těší mě. Já se o paní ráda postarám. Tak,
Ještě na to. Tak jdeme na to. Pojďte. Tak pojďte dál. Tak. A já vás poprosím, odložte si u nás tričko. Tady především. Bohužel je to nutné. Tak já vám to tady přehodím přes našeho pomocníka. Tak a uložte se mi tady na lůžko. Já se vás tady hezky uložím. Budete mě píchat. Nebudu, nebojte se, nic tak tragického se dít nebude. Leží se vám pohodlně? Ano, tak. Zatím. Zatím je to v pořádku. Tak já vám dám takovou krásnou čepičku. Vy nám nepřekáželi vlásky, tak trošku hlavu nahoru. Tak. Úplně krásná. Takže paní mám připravenou a začneme s čištěním pleti. To musí být vždy před každým úkonem. Čistíme pomocí pleťového mléka a pomocí pleťové vody. Nejdříve se vás odlíčím pleťovým mlékem. Zatím to není nic hrozného, vidíte. Ne, příjemný. Tak a nakonec naneseme krém. Tak je důležité o tu pleť pečovat denně. To znamená na ráno dávat denní krém. Večer používáte nějaký krém? Nikdy nic. Žádný noční není, ne. Tak to je chyba. Pleť se musí vyživovat také hlavně v noci. Takže bych vám doporučovala z našich produktů. Teď jsem vám dělala lotosové ošetření, lotosový krém na den a lotosový krém na noc. Tak, krém máme nanesen. Nebylo to tak hrozné? Líbilo se vám u nás? No chápu, že by si se tady válela dost dlouho, ale máme ještě hodně práce před sebou. No. Takže se odrelaxuj a jdeme pokračovat. Tak, já jsem se tady pro vás nachystala denní krém, oční krém a ještě vyplňovač na vrásky. Tak, doufám, že to ve zdraví užijete a v kráse. Já vám také děkuji za návštěvu. Mějte se hezky, naschledanou. Tak pojď. Přemístili jsme se ke mně do ateliéru a vrhneme se tady na paní Alenu. Takže milá Aleno, vypadáš trošku jako Aranka. Nicméně, tím, že jsi tam dala černou... Ježišmarja, ona chce zakrýt ty šediny. Narve si tam brejle, já jí pak vyrvu půlku hlavy. Tak prosím tě, tím, že jsi tam dala sama černou barvu z drogérie, tak já nejsem schopný ti ty vlasy stáhnout. Přestože by ti víc než černá slušela tmavě hnědá, budeme muset... Černá mě vždycky slušela. Ty tomu rozumíš? No samozřejmě. Jo, proto vypadáš tak, jak vypadáš. No jasně. No jasně. A takže říkám, že by ti slušela víc tmavě hnědá než černá, ale my u té černý zůstaneme. Nicméně, ten chemlon, co jsi tady vypěstovala za tu dobu barvení neprofesionální kosmetikou, se budu snažit potlačit a trošku ozdravit ty vlasy. Zůstaneme teda u té černý. Takže zabarvíme vodrosty a potom tě celou přestříhám a udělám z tebe mladici. No, hlavně, že všichni říkají, jaký mám krásný vlasy. Nádherný, no. Úplně. Jak Bonnie M trošku. Takový jako rozduřený Batman. No tak, jo. Jdeme na to. Tak, budeme tě barvit barvama od značky Aloxy, což je americká značka. Na českém trhu už pár let a mě se teda dostala do ruky docela nedávno, ale musím říct, že uvidíš sama, že profesionální kosmetika je velký rozdíl než ten hnus, co tam kydáš sama. Ale to se nedá koupit normálně. Ne, ty musíš chodit k kadeřníkovi. Myslíš, že kradu? To není o penězích. Aha, tak jo. Tak, naneseme nejdřív barvu na obrosty. Na posledních 10 minut pak mycího boxu to stáhneme na zbytek, aby jsme zbytečně nepřesycovali ty vlasy a zbytečně jsme jim neškodili. Takže i další informace pro tebe, že stačí barvit jenom odrosty a ne tak, jak jste všechny zvyklí, si to naplácat na celou hlavu a hurá. Takže dámy, to je i rada pro vás, když už máte tu nutnost se barvit barvama z drogérie, zabarvěte si jenom odrosty. A mi se vždycky zdá, že po té barvě jsou ty vlasy takový hebčí.
A když si budu barvit jenom modrosty, tak já nebudu mít celý hebký, ne? Prosím tě. Co se mi jenom zdá, jo? To se ti doopravdy jenom zdá, protože pokud chceš vlasy hebké, to znamená hydratované a uzavřené, tak musíš používat správnou kosmetiku a správný šampon a kůru. A to ještě teda před 2 měsíci, na to jsem měla úplně hrozný ty vlasy, ale... Jo, myslím, že teď to je lepší, jo? No tak o něco, o hodně, protože jo. Jsem začala aspoň používat kondicionér. Výborně! Já jsem prostě hrozná, já nepoužívám kosmetiku, nepoužívám kondicionér, nepoužívám nic. No, ale podle toho vypadá. No, dík, no. V 21. století no. A madame objevila kondicionér. No to je jenom proto, že mám sestru kadeřnici. Ježiš, to ani neříkej. No a ona mě strašně nadala, že... se nestarám prostě o svoje vlasy, že to mám jak úplně, tak je to fakt jako o dost lepší, jako jo. To jsem měla fakt úplně, fakt jak Hemlon. Fakt o dost teda. Ne, fakt? No fakt. To už si dělal před 2 měsícama, tak mě rovnou pošleš dom. Řek, tak mladá paní, vezmeme mašinku, my to opravíme. Tak. Máme nabarveno a jdeme na střih. Sejmem to tvoje křoví. Říkala si, že ti to je úplně jedno. Takže z tebe udělám mírnýho pankáče. No. Prosím. Dál srandu, prosím no, tě. No, určitě tak. Nesmíš to tak hrotit. Nicméně. Ty jsi říkala, že jsi zvyklá na zakrytý čelo. Mm-hmm. A to teda děláš správně. Protože jak máš kulatý obličej, takový ten nařvaný, tak ta ofina je dobrá, ale nemusí to být ofina. Měla by to být spíš patka. Takže já tě teď přestříhám úplně na moderní, mladou, krásnou ženskou. A doufám, že ty si poradíš ještě s tím zbytkem a schodíš nějaký to kilo navíc. Tady vidíte, že i z divoženky z Kroměříže se dá udělat luxusní bába. Z kadeřnického křesla jsme se přesunuli k make-up stolu a paní Alenu nalíčíme dekorativní kosmetikou Max Factor. Takže, moje milá drahá, co to tady máš rozpitýho na tom tvém obličeji? Tak. Alenko, máš připravenou pleť z kosmetického šetření. Ty naneseme podkladovou bázi nebo podkladový krém. Bez toho by si neměla dát ani ránu. Kort tvoje pleť ji potřebuje. Určitě se ti stalo, že když jsi se nalíčila, že se ti zežmulkovatěl make-up nebo pudr. Udělalo ti to takový ty hrudky. A pak to nevypadá moc hezky, spíše když máš plesnivý obličej. Takže ta podkladová báze ti právě pomůže k tomu, aby ten make-up krásně přilnul té pleti a vypadal 100% a vypadala se dobře. Takže uděláme civilní denní líčení. Já teda používám štětce. Ty určitě používáš prsty. Tak byla by dobrá aspoň houbička, která ti to rozetře a neudělá ti tam fleky. Hlavně make-up patří prosím tě i pod konturu a na krk.
Tak, podívej se na sebe. Wow. No? Nová holka. Přijela bába a odjíždí sexy samice. Nicméně, musíme ještě změnit tohle, aby jsme to doladili celý a prokoukla se na 100%. Takže jdeme na to. Z ateliéru jsme se přemístili před obchodní centrum na Smíchov. Jediné pětihvězdičkové obchodní centrum v Čechách. To asi v Kroměříži nemáte. To ne. Takže vlasy máme, make-up máme. Tak co myslíš, že bude následovat? No konečně se ti podaří se mě sundat ten hadr. Přesně tak, sundáme ten hadr a oblečím tě do něčeho lepšího. Tak jo. Tak jdeme na to. Alo, zavedu tě do obchodu, který se jmenuje Lindex. Znáš? No, bydlela jsem kousek, kde, ale nikdy jsem tam nebyla. Hele, solidní velikosti, dobrý materiál a hlavně přijatelný ceny. Takže pojďme na to. Tak mám představu topu, mám představu sukně, ne kalhot. Já kalhot. Sukeň? Sukně? Sukeň, ano, sukeň, pojď, sukeň. Koukám, jestli mi něco padne do oka. Já jsem ti vybral plet. Já už mám vybráno tamhle, takový třásinky hezky. To si strhni doma závěs. Tak, hele, černá nahoru, která tě bude zeštíhlovat. Vem si to a pojď. Potom musíme vybrat nějaký top, barevnej, nejlépe, s košilkou, když máš tu svoji krásnou podprdu. Ne. Tam to trošku zašprclo. Tak, ještě vybereme sukni. Sukeň. Tohleta se mi nelíbí. Tohleta se mi líbí. A ještě ti donesu legíny a ty marš do kabinky. Tak jo. Na co čekáš? Slíkat, oblíkat. Pak tady jo. Jedem. Prosím tě, opatrně, no, jako no, se ti dělám celý den s hlavou a tady si vem spodničku. Co to leze? Uj, ty bože, máš to obráceně, ty. Kromě říži se oblíkají kalhoty na nohy, trička na hlavu. Super. Na sukni už. Už se nebude hodit. Otoč se, ukaž se. No, nezbytně. Co ti chybí? Jako správný ženský. No asi šperky, ne? Ruce. Takhle si to můžeš vykasat. Myslím, že mi chceš požádat do ruku. By si chtěla, viď? No. Tudle nudle. No vidíš, jaká je z tebe docela kočka, viď? Tak docela. No tak, dobrý, ale ještě ti musíme obout asi, ne? Tak jdeme na to. Sedni si. Azore. A čekej. Má drahá. Děkuji. Dělej. To je ponožka. Má nějakou malou díru. No vážně. Někdy malá díra lepší než velká díra, ne? No tak si nedělám prču. Tak co se do toho... Šup. Tak do tohle nedám, dívej se. No nekecám. To je nějaký vakazový. Počkej. Vidíš to? Že nekecám. Počkej, ale to se navlíká z týhle strany. Skary. Aha. Tak nejenom, že se v Kroměříži oblíkají trička místo kalhot a kalhoty místo triček, ale my si neumíme oblíct s dámy ani punčocháče nebo ponožky.
Máme to za sebou. Máme. Co tomu říkáš? No, moc spokojená. Jo? Měla jsem strach, ale fakt super, no. Já doufám, že jsi něco z toho vzala k srdci. Určitě. Že lidi kolem tě budou chválit. No, hlavně jsem zvědavá, co na to manžel. Já taky. Takže budu držet palce a snad třeba někdy na viděnou, když budeš chtít. Určitě. Číslo kontakt na mě máš. Určitě. Tak se mě hezky a tak jo. Někdy čau. Ahoj. Aranka z Kroměříže. Dnešní proměna, kterou jste mohli shlédnout, myslím si, že ve finále se nám docela povedla. Mladá paní Alena přijela, vyslechla si ortel kolem jdoucích v obchodním centru Nový Smíchov. Dostala trošku po papuli, to je pravda, asi slzička ukápla, nicméně odcházela krásná, energická, mladá žena plná života. A co vy diváci, sledujte nás na televizi Harmonie.